Když se mě zeptáte, jaký je rozdíl mezi endoliftem a klasickým faceliftem, tak to nejsou srovnatelné metody, protože u klasického faceliftu vlastně ten chirurg pracuje i na té podkožní tkání, takže se dělá repozice vaziva, zkracuje se smaz. Tohle endolift nedokáže, ale on zásadním způsobem dokáže zpevnit a zhutnit kůži a podkožní vazivo a zredukovat nechtěné tukové polštářky tam, kde je potřeba. U klasického faceliftu vlastně tím natažením kůže, tím, že odeberete část kůže a prostě odříznete ji, tak vlastně dojde k jejímu stenčení, logicky. Proto se žádný chirurgický zákrok nedá opakovat prostě do nekonečna, ale vždycky je tam jako nějaký konečný počet zákroků, který lze provést, protože co mi tam potom zbyde? Vy prostě neutečete práci s kvalitou kůže ani poté, co půjdete na klasický facelift. Právě naopak, jako tam je velmi důležitý, abyste si udržela ten hezký efekt toho ošetření, abyste pracovala s kvalitou kůže a pracovala na jejím zpevnění a zhutnění. A naopak, když jednou chcete jít na klasický facelift, je dobře dělat ty ošetření i předtím, aby potom ten chirurg byl rád, že chytne kůži a nezůstane mu tam potom natažený papír.